Výraz shadowban význam, shadowban, také shadowbanning, ste altahe banning či ghost banning, částečný zákaz, kdy uživatel není ze systému zcela vykázán, ale dosah jeho činnosti je výrazně omezen a jeho aktivita je výrazně skryta. Uživatel, který dostal shadowban, může dále publikovat příspěvky. Ty však vidí jen omezené množství uživatelů, například jen on sám, nebo jeho přátelé, ale ostatní uživatelé jej nenajdou ani pomocí funkce vyhledávání. Shadowbanning se využívá na sociálních sítích jako technika, jak omezit přístup uživatelům, kteří například šíří spam či nebo publikují nevhodné příspěvky, které by ostatní uživatele mohly otravovat, což by snižovalo user experience ostatních uživatelů.